Jedno z nejikoničtějších zvířat z Pirátů z Karibiku je kromě opičáka Jacka nebo papouška pana Kotna i pes z vězení v Port Royal. Kdo ho ale vlastnil předtím, než hlídal klíče od cel? A co všechno o něm víme? To všechno se dozvíte v dnešním videu. A pokud se vám bude líbit, nezapomeňte mu dát like a kanálu odběr. Tento pes patřil Edwardu Teagueovi a hlídal pro něj všechny klíče, včetně například těch od sklepení města vraků. Když byl Jack malý, tak měl za úkol tohoto psa krmit. Na rozdíl od ostatních si tento vořech ale liboval například v rumu. O pár let později byl ve sklepení města vraků uvězněn Christophe Julien de Rapierre, jeden z nepoctivých pirátů, kteří otevřeně porušovali zákoník. Jack si však myslel, že je nevinný, a tak se rozhodl ho osvobodit. S Esmeraldou se vplížil do kabiny svého otce a v ní od psa získal klíče, kterými pak mohl otevřít vězení. Neznámo, jak se pak tento pes dostal do Port Royal na Jamajce. Zde dostal také za úkol hlídat klíče, a to ve vězení ve Fort Charles. I přes Jackova slova se psa pokoušeli přivolat spoluvězni z vedlejší cely, ale vůbec se jim to nedařilo. Když však díky střele z perly mohli uniknout z cely, tak se o to pokusil i Jack. Pojď sem, ty odpornej, špinavý, prašivej čokle. Pes se k němu postupně přibližoval, ale když do sklepení vtrhli Keller a Twig, tak pes utekl. Na jeho nepřítomnost si pak stěžoval i guvernér Swan, když byla ve vězení Elizabeth. Poté, co byla zajeta posádka Perly, která byla zbavená kletby, byly ve vězení i Pintel a Raggety, ale těm se nějak podařilo získat od psa klíče a i s ním se pak vydali na ostrov Pelagosto. Zde ale pes při odplutí Perly zůstal a stal se náčelníkem kmene. Domorodci ale měli ve zvyku jíst maso svého náčelníka, protože věřili, že tím uvolní jeho duši z tělesné schránky. Neznámo, jak se ale psovi podařilo přežít a dostal se zpět ke svému pánovi do zátoky vraků, kde byl u Edwarda Teaga při čtvrtém bratrském sněmu. Na otázku, jak se sem pes dostal, odpověděl Teague podobně jako jeho syn. Mořské želvy. Další osu tohoto psa neznáme. Mořský želvy.